Ke Dni země se připojili také v Závadě, kde veselou formou ukázali dětem, jak je znečišťování přírody nepěkné a následný úklid pak náročný. Sešlo se nás celkem hodně oproti minulým letem a je to hlavně výchovná akce pro děti, aby se naučili vlastně chránit přírodu, nevyhazovat odpadky a tak dále. Děti se rozdělili do 6 skupin a vyrazili po Závadě uklidit veřejné prostory. Procházejí různé části Závady a nakonec se všichni sejdeme u společného opekání na místním hřišti. Malým pomocníkům přišli na pomoc také jejich rodiče a místní občané. Všichni se do akce pustili s velkou chutí a sesbírali vše, co do přírody nepatří. Díky všem, kteří se dnes zúčastnili, hlavně rodičům, kteří přišli se svými dětmi. Ze Závady Radana Doležilová.